Buena. Thank you.
výsledků kvalifikace Grand Prix Brno 2018. Na třetím místě se umístila Maria Sergejeva, Rusko. Na druhém místě se umístila Anastázia Salos, Bělorusko. Na prvním místě se umístila Jekaterina Selezněvá, Rusko. Květiny a ceny předávají. Za první místo paní Kyra Voronov, supervizor Grand Prix. Za druhé místo pan Michal Hort, jednatel společnosti TARD. A za třetí místo paní Monika Fajtová, ředitelka závodu. Dárky věnovala parfumerie Fan.